Ahoj lidi, já vás zdravím u nového videa, mé jméno je Kukan.cz a dnes si zahrajeme kariéru trenéra za Hoffenheim. Bohužel se mi stala nemilá věc, natáčel jsem druhou epizodu a tak trochu se mi to natočilo bez zvuku. Fakt to dubovat znova nebudu, protože to mělo 15 minut, jo, takže to fakt se mi dubovat nechce, tak v krátkosti, co jsme dělali minulý díl, nebo samozřejmě ten díl, co jste neviděli, tak jsme vyhráli první zápas v lize, kdy jsme hráli s Lipskem. Vyhráli jsme 1-0 díky brance Amina v 86. minutě. A prodali jsme, tak tady bychom to někdy archiv zpráv, prodali jsme Adama Sezaliho za 3,5 milionu. A jo, Fabiana Schära jsme už prodali v prvním díle. Tedy toto bude druhý díl, tak jdeme se na to podívat. Chtěl bych asi někoho na hostování. Podíváme se tady na mé rychlý a produktivní. Ano, ano, to přesně potřebujeme. Zivok Origi. Tak, toho bychom chtěli možná i na hostko. A myslím, že by nám ho mohli poskytnout. Tak se podíváme na hostování. Asi jeden rok. Tak. Takhle bych to udělal. Tak, zkusili bychom si tedy podepsat Divoka Origi, jo? Nebo Origi, já to budu říkat Origi. Wow. Kolik byste chtěli za Markuse Rashforda? To taky nepřečtu tohle. Tak prostě dáme dotázat. Dotážeme se na Rashforda. Rashford, ježiši. Tak jo, první přestupový den, nebo hodina. Váš dotaz na Rashforda. Sakra, to je hrozný. 16,5 milionů. Je to fakt velký talent. To bez zesporu. A za něj bychom mohli dát nějakého hráče. Marka Uta za 7 milionů. A my bychom mohli to snížit na 10. Zkusíme takhle to nabídnout. Ud má cenu 7 milionů, takže bychom jim vlastně ještě 1 milion dali. Tak. Neozvali se. Stále nic. No tak, pte. Hele, jako, měli by trochu přidat? Ano, už přišli oba. Na Origiho i na... Tak, zamítnuta od Liverpoolu. Tak, to je v pohodě. A, výborně! Vzali nám to. No, tady budeme muset fakt přitlačit na pilu, takže já dávám 100 tisíc jakoby plat, protože fakt přejít z Manchesteru, kde máte druhýho útočník, jakože jste druhý útočník do Hoffenheimu, tak to fakt není nějak extra výhodný, ale dáme klíčový hráč a bonus za gol takhle, délka 4, jo, nabízený plat jenom 67, tak to ne, jak chci 100. Takhle mu nabídneme 100 tisíc, hop. Ne, sakra. Já to chci odkliknout. Halo. Ano, tak, Dčko jsem musel zmáčknout. Super. Tak nabízíme na Markuse Rashforda. Ježiš, teď ho koupíme do klubu, no. A fakt s ním budeme mít hodně problémů. Jako s názvem. Ezil přestoupil za 90,5 milionů do Barcelony. Alaba a... A na, za výměnu jako prodali Alabu a za ty peníze si koupili, myslím, že to byl Eriksen, Kramarič za 20 milionů. Ty jo. No. 20 milionů za Andreje Kramariče. Já to přijmu. Je to neskutečný. Když se podíváme napravo nahoru, nám tam psali, že za 15 milionů nejvíš, jo? A oni nám dají takhle 20 milionů skoro. A pokud bychom podepsali Rashforda... Ano, podepsali jsme, yes, yes! Tak jsme fakt podepsali. A tím bychom vlastně nestratili vůbec nic, a ještě bychom viděli 10 milionů. A teď, prosím, ať má fakt dobrý rating. Jinak to je na prd.
76, yes. Tak jo, já bych ho dal teda na střídačku místo Wagnera. On teda určitě bude nastupovat. Tak tady nějaký Geiger, tak toho rovnou tady vyměníme za tohle a tím ten bude sedět. Dvojka je Marič a možná bych si vzal na hostování nějakou dvojku. Co vy na to? Ne, to ne. Na hostování ne, to, když už tak bych si ho měl koupit a tuhle sezonu fakt ne. Nic nám nepřišlo, tak se podíváme, jak jsme letos na tom. Tak utraceno 10,5 a zisk 14, takže letos jsme vydělali 4 miliony zatím. A doufám, že nekončíme. Tyjo, Leno, fakt vydělali, Leno a Topraka za 73 milionů. Pozor, že by... Tohle bude těsný. Pokud fakt jo, tak to bylo hodně těsný. Ne. Ajaj. No, Kramaric zůstává. Tak to nám pěkně... spíš bych se měla radovat, ale fakt jako... Teď máme dva nebo tři. Můžeme to tak říct jako tři, kterých se chtějí prát o místo, jo. No. Potěž pán Bůh. Tak, ten je malý ten brankář, tak to fakt ne. Dále budem sledovat. To zase jo. A ukažte Česko. Kazimír Strnad. Dobře, toho podepíšeme a ostatní bych tady nechal tohle asi všechny už jinak odmítneme, protože ty pro nás zrovna teď nejsou nějakým hráčem, který bychom zrovna chtěli. Tak, ježiš, co jsem to zase zmáčkl. No nevadí. Tak. Tak co je zájem? Zdá se, že Klokan je v současném fotbalu světovým horkým zbožím. Výbornou pověst si udělal výsledky na lavici týmu Hoffenheim, jemuž dokázal vytisknout vítěznou mentalitu a atraktivní útočný herní styl a má se za to, že jeho příští štace bude již na reprezentační úrovni. No nebránil bych se tomu, ale samozřejmě chci výst oba celky. Když už bych si měl vybrat, tak si povedu teda tým. Tak, centrála. A jak vidíte, tady jsme získali 3 body. To je super. Pozice ohrožena Kramarič. Tak tisková konference, ale ta už myslím, že skončila. Ano, skončila. Tak jsme ji prošvihli. A já bych to udělal tak, že Vargas bude útočím číslo 3. Ano. Rashford tu se zlepšil na 77. My jsme je koupili na 76 a už je 77, takže já fakt vidím na něm ten pokrok. A je to vidět, takže ten půjde do našeho týmu. No a je tu jakoby první díl, nebo první zápas před kamerou. Tak už si pojďte se ukázat. Nastupujeme Baumann, Kadeřábek, Salé, Hubner, Polanský, Vogt, Rup, Ajaj, Kadeřábek, má červenou kartu. Amiri, Rashford a Kamarič. A 1-0, náš megatalent Rashford zvyšuje náš náskok. Ne, teď jsem řekl úplnou blbost. To snad není možný. Ajajajajaj. Oni vyrovnali. No nic, co se dá dělat. Tak bod. Ačkoliv jsme teda chtěli 3 body, tak máme pouze ten bod. Mainz 1, Hoffenheim 1. Tak, já do toho asi budu mluvit, protože si myslím, že jsem teda hlasitější. A stejně moc toho zase neřekl, takže to je super. 2 červené karty. Tak tohle je moc. To je fakt moc. Pravý obrance. Kde je pravý obrance? Nemáme pravého obrance. Tak už víme, na co jsme zapomněli. Měli jsme se podívat na náhradníky na všech pozice. No nic, tak Kim Jun-soo bude hrát tady asi napravo. Jeden zápas. Či více, pokud se prokáže. Tak jo. A máme tu trénink, tak se vám ozvu, až budu mít všechno vybráno. Tak jo, máme toto vybráno na trénink, kde Rashford, Amiri, Salé, Kadeřábek a Neves. Tak jo, pojďme všechno odsimulovat. Tak toto není moc povedený trénink. To fakt ne. Rashford má Dčko. Ajaj. Wolfsburg. Tak tohle bude velice těžký zápas. A že nám chybí Kadeřábek, tomu určitě nepomáhá. Kdo by nás chtěl? Česká republika a Venezuela?
tak to by bylo nádherný, kdyby nám nabídla Česká republika. Tak uvidíme. Musíme se teď snažit a porazí tady Wolfsburg. Nastupujeme tedy s touto sestavou a už prohráme ve čtvrté minutě, kdy nám dal gol Julian Draxler. A Miri vyrovnává, výborně Miri. Zatím se činí, protože ze tří zápasů má zatím dva góly, což na ofenzivního záložníka je docela dobré, ale ten Draxler fakt hraje výborně. Tak pojďte uši, pojďte teda to ještě tři góly. No tak. No nic, tak. Bundesliga. Tak bohužel, no. Borussia Mönchengladbach 1, Werder Bremen 1. Eintracht Frankfurt 0, Bayer Leverkusen. Tak je to škoda, no, mohli jsme mít vážně ty tři body. Ingolstadt 0. Nebo aspoň ten bod, tady bod by byl velice cenný. Let's have a look at what those results mean for tonight's league tables. Kim Jong-su ve velice hrozné formě. Tak, dáme Terazino. In third, Hebner with 9 points. A Hebner musí ale někam nazad. Jakoby jsem, no. Leverkusen with 6 points. In 6th, Hamburg with 5 points. In 7th, Hoffenheim with 4 points. Bottom of the table, Freiburg with 1 point. And then reading up the table, second bottom, Eintracht Frankfurt with 1 point. Third bottom, Ingolstadt with 1 point. Tak a dost. Mám toho dost. Fakt tady hlasatel dolů. Komentář dolů. Tak, všechno takhle dolů. Já doufám, že už nám to tady nebude kecat do toho. Konec listu Pavel Kadeřábek a Benjamin Hubner. Díky, trenére. To není zač, to je díky tvému ratingu. Tak a máme tu trénink, tak s vám zase ozvu, až budu mít vybráno. Tak jo, jsme zpátky. A máme trénink Rashford a Miri Salé, kde Řebek Neves. Tak pojďte hoši, pojďte to tady všechno rozvířit. Doufám, že se nám podaří Rashford znovu C. A, ale B, B, C, B, B, C, B, C, což není vůbec špatný. Myslím, že tento trénink se nám naopak docela i povedl. A je tu Darmstadt. Souboj s Darmstadtem, ten bychom fakt měli porazit. Tak pojďme na ně. Pojďte už, nastupujeme v klasické naší sestavě. Tentokrát v plné síle. Tak pojďte už, pojďte. Sice neprohrajeme tady s Darmstadtem. Zatím žlutou kartou. A Amiri! Tak, to je výtečný. Amiri, toho si vážně budeme cenit. Ale pozor, známe se, poslední minuty. Musíme teď perfektně bránit. A vypadá to, ano, jo. Tak jsou to další tři body, až máme 7 bodů do tabulky. A jsme čtvrtí. Výborně. Další tým nás bude čekat Schalke. Ale myslím, že pokud předvedeme výkony, prostě vhodný, jakoby našem kvalitám, tak myslím, že to v pohodě zvládneme. Amir je ve vysoké formě, což rád slyším. No, tak pojďme na ně. Pojďme je zadupat do země Schalke. Tyjo. Mají tam toho Embola, no. Huntelaar, Meyer. Choupo-Moting. Ale nechápu, proč sedí Konoplyanka. No, možná to je výhoda pro nás. Ale tak pojďme, pojďme. Dáme gola. Amiri znovu, ale hned vyrovnal Di Santo, to je škoda. Ale pojďme, bod bude tady důležitý v tomto zápase. Ano, se Schalke jsme udali krásný bod. Myslím, že jsme se činili, zvlášť Amiri znovu, svojí trefou a jdeme na trénink, tak se vám znovu ozbu po tréninku. Tak jo, na trénink tentokrát byli povoláni Rashford, Amiri Salé a pro změnu Tolian a Marić. Tak pojďte hoši, pojďte nám tady zaáčkovat celou plochu. B, C, B a D. Výborně. Rashford. No, zatím mě nějak na tréninku neoslňuje, ale dal jednu branku. Což čas, který dostávám ve hře, jako
Sorry, Wagnere, ale tebe fakt nebudeme tady tolik využívat. Myslím, že ty seš fakt dole útočník, kterýho moc nebudeme dneska používat. Ty půjdeš v polovině sezóny pryč. Rád bych tě prodal. Tak, Varga se postavíme dneska do hry, místo Kramariče. A do hry se také podívá Rudy. Ne, Švegler. Jo, vůbec, bychom si mohli porovnat jejich věk, protože fakt on je lepší. 25 let a Šveglerovi je 29. Bude furt nastupovat Vogt, tomu věřím teda víc, díky věku. Ano. Tak, jdeme na to. Jdeme simulovat zápas s Ingolstadtem, tady pro nás by to měly být povinné 3 body. Prohráli 4-0 s Mönchengladbachem a myslím 3-1 to tam bylo s Bayernem, ale vyhráli také, takže Ingolstadt myslím, že má docela i dobrou náladu v kabině, ale my je musíme předčít v té naší, protože se držíme fakt dobře nahoře. Tak pojďte, pojďte, pojďte nám tam dát nějaký gol. Nebo, ajaj, Rashford se nám zranil. Ajaj, Rashford se nám zranil a je to jeden bod, takže neúspěšný zápas. Určitě jsme chtěli 3 body. No už pomaličku padáme. Ten... Tak ne, na 2 měsíce. Markusy, Markusy, co jsi tam dělal? Vnitřní postraní vas. Markusy, Markusy. Je to škoda. Tak tady všechny odmítneme. Takovýhle hráče nepotřebujeme do týmu. Hráči odjíždějí na reprezentační srazy, Janice, jeďte. Tak, výborně. Tak tady určitě podepíšeme. Tady ho budeme sledovat. Tady odmítneme už. Tak. 94 bereme. Tak. To je vše. Tady odmítáme. Tady bych si to ještě chvilku počkal, ale tady už odmítáme. Tady už nevede jiná cesta, stejně jako tu. Tak. Dosimulujeme do dalšího zápasu. Nebo už ne. Už ne. Já bych se s vámi pro dnešní díl rozloučil, pokud se vám tento díl z naší kariéry z trenéra v Hoffenheimu líbil, určitě nezapomeňte dát like, odběr. Já se budu těšit u dalšího videa z kariéry trenéra, nebo The Journey, nebo ostatní videa. Tak. Já bych se s vámi rozloučil a ahoj! Bohužel jsem si blbě uložil ve FIFA Hoffenheim sezonu, což znamená, že vlastně ten poslední zápas s Ingolstadtem nebyl. Tak jsem si ho odsimuloval a vyhráli jsme ho a 2-0 a nezranil se tedy náš útočník Rashford. Takže smůla, no. Tak, nazdar.